job, and I'm happy with looking shit. You have an image? Yeah. A ještě tam je Oxford Reading. Můžete se mi prosím tě podívat, jestli to je to logo? Nemůžu, nevím. Benžík má nahoře, já si to nepamatuju, který má logo. To logo si nemá tady. Je to tam, kde to logo. Je to to logo.